trošku sem a doprava. Fuj, trošku dopředu. Do ostřínky. Ohní. Neser. Tak se chová manžel bud. Neser stará. Vidíš, ty tam vůbec nejseš. No nejsem, protože se roztahuješ. Tady to si dej do roviny, ne? Proč máš jako tu židli takhle? To jako si protože dal. Já nebudu sedět takhle. Co to mám na hlavě? Mě to nějak spadlo, ne? Strom. Já to nemůžu mít takhle bobek. Dobrá blbě. No máš to rozpust. No já začínat nebudu, dost na to, že tady sedím. Čekám. Já ani začínat nebudu. Je to tvoje video a tvůj kanál. Můj kanál, jo? Tvůj kanál. Takže jsi řekl můj kanál, dobej. Jsem chtěla říct tvůj kanál, pak jsem si říkal, že to tak jako... Na, ale je toho, já nevím, ale jako já tam jsem strašně jako oproti tobě. Dobrý? Cítíš si příjemně? Ne. U mě na kanálu? My ty naše úvody můžeme dávat jako samostatný videa, protože... Můžeš přestat šahat na mé osobní soukromé věci a věnovat se tomuto videu? Je to ještě takové jako... Blbečky, ještě mě nezady. To je osobní soukromá věc. Jo, to taky moje osobní soukromá věc, jo? Dobře. Ještě do srpna, jo, tak. Jdu. Ahoj, vítejte u dalšího videa. Já tady mám dneska speciálního hosta, kterého jsem musela asi 3 hodiny přemlouvat, aby jsem šel, takže doufám, že to oceníte. Nešlo jí na ty věci. Já na to mám ale jenom 10 minut. To znamená nabitého rozvrhu. Potřebuji se vrátit na gauč rychle. No a dívat se na Volího. Teďka to nemá německou romantickou komedii, ale Volího. Tak počkej, já si to ještě přicrknu. Tak. Takže pro... Ty budeš zívat? Takže první otázka. Proč si mě chceš vzít? Co mi zbývá? Čítám do držky. No a my teda nemáme vůbec připravené nějaké schéma nebo něco takového. Prostě to bude kecací video, bude to naší svatbě. Svatba. Míno, ale tak já to takhle neřeknu první vůbec. První dovolená v Chorvatsku. První dítě. Prej. Já v tomhle videu nechci nic říkat, já tady budu sedět a mlčet a potom já nestihnu říct ani úvod prostě, protože toho kecá. Ahoj, my vás vítáme u dalšího videa. Dneska to bude video na téma svatba. Vůbec tohle video nemáme nějak připravené, vůbec jsem nedělala žádnou osnovu. Mám tady pár otázek od vás na Facebooku a na Instagramu. A jinak bych asi tu svatbu podala tak nějak takový ten základ, co máme vymýšlené, jaké máme téma, jak, kde vlastně ta svatba, kdy bude a tady ty základní věci. A potom věci týkající se třeba účesu, make-upu, svatebních šatů, tak ty natočím sama bez Toma, protože on jakoby něco ví, ale to už jakoby není, asi nemusí být. Jako, abych řekla pravdu, tak já vlastně nechápu, proč tady je, protože zatím vůbec ničím nepomáhá. To není pravda. Má na starost playlist. Od kdy ho máš, mláčku? Od listopadu? Ne, ne. No, prosím, od, tak termín už je určitě někdy od září minulého roku. Já jsem ti řekla někdy před Vánocema už, aby si pomalinku dělal playlist. Urgovala jsem tě někdy, když jsme přijeli ze Sri Lanky, jestli už děláš playlist. Ty zbudeš, vidíte, to je přesně ono. No, takže kolik máš písniček na našem společném playlistu? 20, asi. A to vydrží ale tady 12 hodin hrát. Ne, no to pošleme smyčku. To dám smyčku, no. No. A když už to bude hrát, tak tam dám náhodný výběr. Se to zase změní. Takže já mu velice děkuji za pomoc s přípravou svatby, s veškerými dekoracemi. Ano. Prostě tak, takže to by bylo asi tak k tomové účasti na svatbě. A teď asi tak nějak... A teď asi tak nějak shrnutí kde, takže... Na Moravě to budeme mít, protože tam je většinu příbuzných. To neříkej. Aha. To musela vypnout, no. Takže... Na Moravě malé, to máme. Hospodce. Naší mojí rodné... Vesnici. Tvoji rodné vedlejší vesnici. No to je jedno, prostě na Moravě to máme, tam kde žijeme, tam je krásné místečko, bude to v takovém penzionku a celá svatba vlastně proběhne venku, bude to teda ještě v srpnu, abych řekla, tak doufám, že nebudou taková ty velká vedra a doufám, že nebude pršet, nebo takhle, prostě pršet nebude. To je taková ta podstatná informace. A jinak teda všechno proběhne venku, bude to formou takové garden party. Ok, to teď můžeš nás pozorovat. No a teda...
co se týče tématu a tady těch věcí, tak my nemáme teda nějak úplně určenou barvu, protože já jsem nechtěla třeba svatbu do zelená, do modrá, nechtěla jsem nic takového, chtěla jsem tu svatbu pojmout barevně. Nebudou tam teda nějaké křiklavé barvy a trilion barev, ale budou to pastelové tóny. A kdybych řekla, tak na jednu stranu tam jedna barva bude dominovat a to bude mint, vlastně co mám dneska na nechtech. Takže ta tam je taková dominantní, jinak tam budou pastelové barvy, jako od vlastně zelené, co budou mít okvětní lístky, tráva, všechno. Tak tam bude žlutá, růžová, tam mint, taková světučka zelená a takové barvičky. Bude tam dřevo. A bude tam dřevo. Hlavní vlastně budou ty takové ty přírodní motivy, takže tam budou barvy dřeva, bílá a ty tam budou tak nějak dominovat, no. Já vám tam dám, jak my vlastně teďka povídáme, tak vám tam dám fotky. Z každé té fotky jsem brala nějakou inspiraci a z každé té fotky můžete tak nějak pochopit ten koncept té svatby a samozřejmě výsledné, to už vám dám po svatbě nějaký ten sestřih. Bude i video ze svatby, takže to se nemusíte bát, že by nebylo, bude. Ale nevíme kdy, protože máme v plánu ještě v září takovou jednu zahraniční cestu, takže jestli to klapne, tak předpokládám, že video, já si myslím, že to stihnu, ale video bude tak třeba začátkem září a kdyby nebylo, tak prostě na konci září nebo prostě po svatbě, určitě po svatbě samozřejmě bude video svatební. A taky některá témata budou po svatbě, protože já už potom předpokládám, že budu hodně plašit a budu toho mít hodně. Předpokládám, že nějaká videa vyjdou až po svatbě, ale tak ono téma svatby je takové celoroční, takže doufám, že vám to pomůže i tak. Co jsem ještě chtěla říct, tak k videím, tak ty budou už vlastně teď, co vidíte, tak to jsou takové ty začátky, taková ty kecací. A potom budou v červenci videa třeba nějaká ohledně těch šatů a make-up, určitě udělám nějaké make-upové tutoriály, já se budu chtít třeba, abyste mi poradili s tím, co si mám sama vzít, protože si budu dělat make-up sama samozřejmě. Tak, jídlo, to jsme se ještě nerozhodli. Jako co bude nebo? No, co bude. My tu svatbu máme tak, že to ona bude začínat ve tři. Ve tři bude teprve obřad, my to nemáme ráno, já jsem to ráno nechtěla, protože já sama, jak chodím s mamkou fotit a jsem vizážistka, tak z těch svadeb vidím, jaký je to chaos a všechno, když ta nevěsta musí tady v 6-7 stávat, aby se stihla nachystat a v 11 je obřad, takže tak já jsem to nechtěla. My budeme mít tu svatbu ve 3 obřad a vlastně zároveň už tam bude potom večeře, takže my budeme vlastně v 5 večeři. Tam jsme se ještě nějak nedohodli na hlavním chodu, protože bude polívka, to bude knedlíčková, klasická, tu máme oba dva rádi. A nějak jsme se ještě nedohodli, co bude hlavní chod, takže nějaké prostě maso, to nějak vymyslíme, my to jídlo asi nějak tak neřešíme. No moc to. Ne, no. A potom vlastně to bude formou grilovačky, takže potom se už bude grilovat a bude tam vlastně nějaký rout. A pro mě podstatné takové to trošičku z toho hlediska té kreativity, asi bych řekla, a z té mé stránky, z té iniciativy, tak tam bude takový candy bar, zase zívá. Tak tam bude candy bar a na tom budou bábovky, já budu mít hlavní budou bábovky, bude tam samozřejmě dort. Bábovky, ty budou hlavní a no, budou tam cupcakey, no, ty mají vlastně ten krém nahoře. A chtěla bych tam pár makronek, mně by se strašně líbily makronky, tam byly jenom tak jakoby na oko. A to je tak nějak, to bude takový ten candy bar, bude tam ovocný stůl, slaný stůl s nějakými prostě jednohubkami a tyhle věci. Svatební šaty a to proberu v dalším videu. A teď se asi vrhneme na ty otázky. První otázka. Ahoj Market, Toma rozhodně ukecej, jde také o jeho svatbu a mě by zajímalo, jestli budeš mít i závoj s vlečkou. Tak závoj budu mít, ale já jsem se ještě nerozhodla jaký. Podle toho, jaké vlastně nakonec vyberu šaty, tak si vyberu podle toho závoj, protože já bych chtěla malou vlečku na těch šatech. Takže uvidím, ale asi ne úplně na zem závoj a ne úplně krátký, takže tak nějak do půli zad bych chtěla závoj. Tak, kdyby si měla neomezený rozpočet, kdyby si svatbu chtěla, tak to můžeš třeba říct ty, kdyby jsi měl neomezený, tak myslím, že bychom to dělali stejně nebo nějaký jiná třeba co? My bychom sami dali velké letadlo, do toho bychom narvali celou rodinu a všechny kamarády a všechny úplně všechny, to bychom chtěli pozvat. A odcestovali bychom někam na nějaký tichomorský ostrov a tam bychom se asi vzali. To by nápad, ale. Že? No, to napadlo teďka. Já jsem chtěla říct, abych to udělala stejně, jak to máme. Jako fakt, asi bych třeba navýšila počet možná hostů, asi bych tam dala víc třeba kytek, dala bych tam prostě některé věci, které teďka prostě tam asi nemám, ale zase na druhou stranu já tam mám jako všechno. Jako shodneme se určitě na tom, že bychom pozvali víc lidí. My jako nemáme problém nějak, jak to mám říct, jako ne s penězma, ale prostě my jsme si určili nějaký rozpočet, do kterého bychom se rádi vešli, ale určitě to není o tom, že prostě kdybychom těch peněz měli víc, nebo kdybychom se na to uvolnili víc těch peněz, takže bychom pozvali víc těch lidí, protože na jednu stranu já bych byla třeba ráda, kdybychom tam měli třeba o 20 lidí víc, ale to už je fakt maximum, protože my teďka máme 34 a to je jenom rodina. Jenom babičky, pár přátel, vlastně moje teta, Tomova teta a prostě to se hnedka nás sčítá a je tam 34 lidí, takže třeba do těch 50 max.
ale potom, i kdybych měla neomezený rozpočet, já bych těch víc lidí nechtěla, protože potom už si myslím, že za prvé to není už ta blízká rodina, blízký přátelé. A tak co by tam ty lidi dělali, protože my to nemáme určitě udělané tak, že pozveme jakoby někoho, koho tam nechceme. I kdyby to prostě si to rodina přála, tak my tam nemáme některé osoby, které prostě my tam nechceme, my se s nimi nevídáme, tak je tam prostě nemáme. Takže jako v tomhle my nějak nemáme problém, ale, ale prostě nechtěla bych tam takhle cizí lidi, takže já tu svatbu chci mít tak, abych se mohla všem, jakoby v uvozovkách, všem věnovat, samozřejmě nemůžu si prostě povídat se 34 lidma, ale chci se prostě všem věnovat, chci, aby to bylo prostě formou takové rodinné oslavy, rodinné party, takže nechtěla bych tam třeba 100 lidí, kdybych jako chtěla takhle 100 lidí, třeba kdybych na neomezený rozpočet, jako zas, jo? Asi bych nepozval toho, koho jsem už třeba dlouho neviděl. No tak to my jsme, z koho bychom zvali, že jo, takhle jako 50 lidí, si myslím, že jsme, to max. Nebo bychom měli takovou tu klasickou vesnickou svatbu, kde bychom pozvali úplně celou vesnici. A co by tam jako dělala nějaká babka kropáčku, a kterou neznám? No pak mi pomlouvala. A jedna reálná, budete mít klasickou svatbu nebo plánujete něco zvláštního? Tak já bych řekla, že budeme mít klasickou. Asi tam budou jakoby nějaké atypické věci, které jen tak nikdo nemá, nebo řekla bych, že prostě tam budou některé věci originální, třeba u obřadu, ale jinak klasickou, že? Jako asi netradiční svatba na padáku nebo pod vodou, anebo nevím ne. Kde, na Everestu, tak ne. To se jako pro někoho může být klasická svatba v kostele a my ji máme venku, takže tak. Bude to jakoby civilní, ne jakoby církevní svatba. Civilní, no. Marketka, mě by zajímalo, či se budeš česat a líčit sama. Tak určitě, já teda líčit se budu sama. Ale česat to ještě nevím, já teda mám normálně teďka domluvený termín s kadeřnicí, nebo teď budu domluvat termín s kadeřnicí, jak budu na Moravě a budeme dělat zkoušku. Ale já mám tak jednoduchý účes, že by mi ho zvládla udělat i mamka, takže když by se cokoliv stalo, když by prostě to nějak prostě kleklo, kdyby kadeřnice prostě, nevím, skočila pod vlak, tak prostě mám lehký účes, takže to potom probereme v nějakém dalším videu, co já plánuji mít na sobě nebo tak. Kolik plánujete mít hostů? Tak jak jsme říkali 34, pozvete jen ty, co chcete, nebo budete zvát i ze slušnosti v uvozovkách pro klid v rodině od Teresky? To je dobrá otázka, ale to hodně lidí dělá a já prostě apeluju na všechny, aby to nedělali. Je to vaše svatba a i kdyby vás potom půl roku měla ta kropáčková naproti pomlouvat, tak vám to může být jedno, protože je to vaše svatba a prostě stejně se to potom vyšumí a když už chcete udělat třeba babičce radost, prostě já třeba mám takhle s babičkou, ne problém, ale mám takhle s babičkou, že chci pozvat všechny své sestry. A já tam prostě nemůžu pozvat další sestry, protože ty mají manžely a ty mají prostě děti a to by bylo dalších 10 lidí navíc. Takže nebudu je zvát, ale dám jim potom nějaký dáreček s tím, jakože fotky jim ukážeme a všechno tohleto. Musí to prostě každý pochopit, že zaprvé já tam, jak jsem říkala, nechci tam moc lidí s ohledem na to, že si to chci užít a chci tam opravdu mít tu nejbližší rodinu. A za druhé prostě fakt ten rozpočet není nafukovací, takže apeluji na vás. Potom mě zajímá, či budete mít klasický církevní sobáš nebo úřední, což všechno jste museli absolvovat a vybavit jako přípravu z hlediska úřadu nebo církve. Tak to my teprve budeme dělat. Budeme mít úřední, obřad nebude církevní a ještě jsme nevybavovali vůbec nič. My jsme ještě nic nezařizovali, my totiž teďka jdeme na Moravu, takže teď všechno budeme zařizovat. A jediné, co vlastně bude specifické, takže to budeme mít mimo úřad, že to budeme mít vlastně budeme platit poplatek, že to máme mimo a venku. A další taková specifická věc je ta, že my vlastně s tom chceme, aby nám obvázali ruce, jak tam říct? Provázka. Ne, to není provázek, to je takové to látka. My chceme, aby nám obvázali ruce dohromady látkou a odříkali tam pár slov, takže to asi uvidíte potom na tom videu, co nám tam budou říkat, ale to se nám strašně líbilo a to bychom chtěli, aby nám tam tak jako svázali vlastně ty duše se spojily dohromady a když mě potom budeš rozčilovat, tak už to nemůžeš rozvázat. Takže tak. No a budete ji mít v nějakém stylu, tak jak jsme říkali, svatba jakoby bude ve stylu, bude to taková garden party, budeme tam mít pronajatý ten stan a budou tam takové ty, jak se tomu říká, ne, pařezy, no pařezy a jakoby... No bude to taková dřevařská svatba. Dřevařská. Dřevařská. Prostě budou tam nakrájený dřeva, uřezaný takový... Protože tomu taťka je dřevorubec a to byl taky dřevorubec, takže mi se ten nápad strašně líbil, když jsem ho nikdy viděla. Ono to vypadá pěkně. A jakoby my to chceme celkově v takovém přírodním stylu. Budou tam prostě některé věci, které asi moc přírodní nebudou, jako třeba origami tam budu mít. Ale všechno to je tak jakoby spojené s přírodou, takže tam prostě budou ty přírodní barvy, tak nějak jemné barvy. Šišky, mech. Šišky tam budou mech, takže
My to chceme tak nějak jako přírodně pojmout hodně. Tak. To by byly otázky od vás. Já jich mám ještě hodně na Instagramu, takže my uděláme tohle video na 2 díly. Ne. Uděláme tohle video na 2 díly a ještě si vzpomenu, na co jsem zapomněla, a to se můžete těšit při dalším videu. Ahoj. Neřekneme ani ahoj. Ne. Těší se, až budu tvoje ženuška. Že to je vtipný. Co je vtipný? Těší se, až budu tvoje ženuška. Ty seš. No, ale těšíš se, až budu tvoje oficiální ženuška? No, nebudu muset. No neříkáš to moc přesvědčivě. Nebudu muset poslouchat. Oficiálně.